znajeće ludzi, znajeće uniwersytu, nic naš obvod, my sme skončili tež podrasta ludzi, všetko zapšiješ a dere. Zjavnostne dživo, a to bych vědomostne dživo, vědomostne obvuky všelakých sekcijov, nemějachme tedy fakulte, ale sekcije zječ. A to měješ so centrálně v univerzitnej bibliotece činič. A ta sobudživačerka, před kterýž mějachme stejně velký respekt, dokud je ona s tobom stronská sekretárka. Ta Krista, to tež říkáš Krista, byše to zloživa. Hej, nik smia to převzala. A jako první dostach manuskript jako přehodníka přes biblioteku. To bych zjavnostné a tak dále, no to bych oni jara, to se tam ničo opačne nepísa. Tak manuskript je tam peča jižo dlouho ležal, aby dostah nablido, no by se so čištět žač, a to ne, a ze zjavnosti to nejde še dále. No po takým trebáme dovolnost za čištění a vlastně do toho obvuka za obvodné vědnictvo. Píše tam Juhulipska a se tam přizývá a s tím sobudživačem kus běsadvala, kus řečava a je můj to představiva, on si to vyžiše a on si najskýre myslel, že má on zase tu stronskou sekretárku před sobou. Když on v originálním řečal, já nejsem na to tak reagovala, já jsem jo dále ze svina řečala, tak no, ale dost najskýre nic přijala zavěrčané, ale jasně, also my máme to dobro rozmov, potom začal manuskript a chceš ju do karčika položiť. A som povedala, nie, mu to trebamo. Ty na to čakaja. Vun, vučane, svoj kok a tobie. Šinčo chodčo do univerzitnej bibliotece, sekretárce a šéf tam tiež bieše. Keď to bieše tam, když sa to věčne verčalo, ja mám dovolnosť. S tym bych ja wieso tak najprv to dere moje dživo zahajiva. To pa bi švulke zbožo, ja mislim se ne može popači. Švulke zbožo, to ne spoznal se, ja nisem ta stronca sekretarka, nisem se jako tajka budava a tak dalje. So bych je najinajšie, že sobudživačarka, so bych tedy išla potom univerzitná biblioteka, daleko, so som za zjavnosť dživa za také obvuky tých dvojich ľudí zasadili.